5000 euro. 5000. Ach, Nummer. 20. 20, das gibt dir ein Auto. Ah. 20, das gibt dir ein Auto. Ja. Ja, das ist ja ein Auto. Zwei Autos. Zwei Autos. Maybach. Ein Daimler. Das ist ein Daimler. No. Oh, no. I think that was a joke. I would never sell a model like these here from my own production. As far as I have something to eat, you know. They stay in my home, and I have a big room where all my productions are under glass. I think my son will make a private museum out of that when I'm dead. Když se podíváme na množství postižených lidí vždycky v daném státě, tak ty hranice těch bláznů, kteří jsou schopni produkovat tady takovéto podobné věci, tak ty jsou přesně celá Anglie, Německo, důsledně se to vyhýbá Polsku, pak to je teda, řekněme, Česká republika jakž takž. Na Slovensku prakticky nic, jo, když tak ještě kousíček té Bratislavě. V Maďarsku nic, jenom v Budapešti je pár bláznů. Rakousko dobrý, fajn, Švýcarsko samozřejmě perfektní. Sever Itálie, kousíček, západ Francie a je vymalováno. Dál už to prostě to jsou lvi. A tam tady už to neběží, jo, tam ty lidi už to nezajímá. Tomáš si chystá oběd. Oběd je černý. Je to uhlí. Kam ji dává ten Tomáš? Kam to uhlí dává? Tomáš je labužník. Ten kameraman zdá se mi trochu tupější. Olympie ještě nebyla vybudovaná, tak jsme vlastně se snažili jezdit, protože jsme měli jakoby modely těch větších lokomotiv a neměli jsme v podstatě jakoby kde jezdit. Tak jsme spíš vyhledávali ty spolky, které vlastně byly naladěny stejně jako my, takže u nás, od nás nejblíž je to do Strasshofu, to je vlastně kousek před Vídní, tam je vlastně to je Heights muzeum, tak tam jsme začali jezdit jako první. Potom jsme objevili Graz, tam vlastně tady kolegové ráno dneska byli z Grazu, tak tam jsme jezdili dost často a potom teda celkem jako asi nejluxusnější železnice je Bouvre, což je v podstatě u Ženevského jezera. Je to na pomezí vlastně Švýcarska, v tom trojúhelníku Švýcarsko, Rakousko, Německo. Elizabeth and Graham Cooling, and we come from England, north of England, and we are here to take part in the exhibition with our engines and our wagons. Will you start with yours? As a boy interested in train spotting like everybody else of that era, then on retirement, then I had the time to get into 5-inch gauge. We went on a driver training session for steam.
And my wife said, if it's good enough for you, it's good enough for me. So she went as well. It's good. It's not very often that you share the same hobby. You don't get fed up with each other, but you've still got plenty to talk about. And we go and see different parts of our own country. We've been to see different parts of Europe with the engines and the wagons. It's brilliant. Yeah. And we meet a lot of people in each country who are friends now, and part of the enjoyment of coming to Europe is meeting these people virtually every year. That's good. We've made some really good friends, you know. And in the last 3 or 4 years, we've ventured into the Czech Republic and made quite a few friends there. Und das ist wie schwer? 600 Kilo, wenn es fertig ist. Ohne. Und? Ohne Einbau. Und Motoren? 500 Watt, zweimal. Zweimal? Nein, zweimal 750. Zweimal 750. Also diese Bosch-Motoren, ja? Ja, ja, die sind schon nicht in Produktion. Ja. Habe ich 15 gekauft jetzt, aber schon Schluss. Ja, die kriegst du schon immer. Das kann schon. Takže je to fajn, přijdou a nakonec sami se jako nějak to. Říká, jo, přijďte vešení den, zavolejte, my tam určitě budeme, že to jsou důchodci většinou, že? A podíváme se, ukážeme všechno. Takže možná takové tu exkluzivní je to Švýcarsko, že bychom mohli udělat tady tím směrem jako Německo a možná ta Belgie. No, udělat takhle ten týden. Jako bez mašin. Zas bez mašin. No, jako návštěvu. Jo, jasně, jako návštěvu. To je z mašinou, to je neoperativní. Teda, to bys byl na jednom maximálně dvou místech a tím by to skončilo, že jo? Freut mich sehr, dass Sie den Weg nach Stein am Rhein gefunden haben. Ich habe mit meinem Vater mit 12 Jahren die erste Dampflokomotive gebaut. Am Anfang natürlich nur für Hobbyzwecke. Wir hatten kleine Lokomotiven gebaut, dann sehr bald Lokomotiven, die kohlengefeuert waren. Und dann wollten wir sofort eine Lokomotive, wo man drauf sitzen kann. Später wollten wir sofort eine eigene Anlage haben. Dann haben wir in Stein am Rhein eine Bahn gebaut. Und als ich aus der Lehre kam, haben wir die Firma gegründet und kommerziell für andere Kunden Lokomotiven gebaut. Unsere Firma baut viele Einzelstücke. Wir leben eigentlich davon, dass wir das bauen, was der Kunde will. Na tom nejvíc baví, no právě jakoby uvést tu lokomotivu do provozu, protože i ta malá, tady samozřejmě to roztopení trvá míň, zabere míň času než u té velké, ale že se vlastně člověk musí všechno od začátku nachystat, začíná se tím, že se vlastně doplní voda, doplní se plyn,
doplní se parní olej, který maže válce, promažou se rozvody, aby to dobře jezdilo, pak se ta lokomotiva zatopí a musí se čekat, než se ohřeje voda, než se vytvoří pára, než stoupne tlak a pak se může jezdit. Co vás na tom nejvíc baví? Dá se říct, že ano. Co vás? Nám se to líbí. Akorát zase má to takovou jednu celkem nevýhodu, toto kolejiště máme v podstatě jakoby na zahradě každé, jo. A je fakt jako, když to má někdo jako na půdě, nebo někde v pokoji, tak v podstatě jenom v podstatě to sklopí třeba, když to má u stěny, nebo to spustí ze stropu a je to hnedka připravený k provozu, jo. Ale tyto modely jsou opravdu jako celkem dost drahý, takže je nemůžete nechat běžně na zahradě, takže vždycky si to musí nachystat, někoho to musíte přinést, nachystat si to, pak se jezdí, pak se zase musí všechno schovat, jo, je to takový náročnější časově i fyzicky. A pak to člověk slyší, kdybys mě takhle na ruku nosil, jako nosíš tu lokomotivu. No, tak to je. My máme manželky celkem tolerantní, tak já si myslím, že to je takový tolerantní, ale stěžovat nemůžu.